Není to úžasné, zase mi to spadlo. Tam je prokletá jednotka a já na ní nesmím klikat. Tady se na ní díváte, tady. Tady toto. Na něho nesmím kliknout, nebo mi to spadne. A radši nastavím. Já jsem to už zkoušel číst jednou a ono mi to asi spadlo. Takže radši po týdnu to budeme pokládat. Že vidíte sami, že tady. Já tady jsem rupnul. Tady se mi nespustil tu svůj ofenzivu, že? Tak ji spustíme. Tak. Jsou tady teprve. Jo, počkejte, já jsem to přehnal trošku s tou rychlostí. To mě ale sejří, já doufám, že to nebude tak, že bych to jako musel ukončit, no tak doufám, že to nebude padat. No, že to přestane padat. Na tebe neklikám teď, ty jsi prokletej. Jo, to rovnou tady nakliknu a i teda. Takhle. Oni prostě útočí svým HQ. Tohle jsem nikdy nepochopil, protože to umělá inteligence dělá, že útočí svým HQ. Totiž nedává vůbec smysl. To si děláš prču. Zmiz. Mi neříkejte, že... Ti jdou sem, to je správně. A my tady vytvoříme nějakou takovou linii, asi hádám. Nějak tak jakože... bychom byli ready oklíčit Rusy tam. Pořád tady nemůžeme útočit, nemáme zas... Jo, možná jsem ještě tady... Ne, přesunul. Tak ještě nedorazili, no hold. No a jestli to celkem se hodně doplňuje. Já prostě nesmím tak moc označovat ty jednotky, no. To se té hře nelíbí z nějakého důvodu. Jo, zmizeli, dobrý. Já jsem se lekl. Ne, na tebe neklikám. Kašlu na tebe. A Rusové se stále snaží. No, my jsme celkem vymlácení, takže... Tyjo, Britové tady mají svoje jednotky. Už, už. Kromě nich. Vy tu zůstaňte. Ne, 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 počkat. Jenom zůstaňte zde. Sem pojďte.
Jo, tady bych to taky mohl posunout, ať... Běž. Budu se tě snažit pronásledovat. Ty ten autosave je důležitý, no. Ta je tětě důležitý, ne že bych si tak nevěřil, ale spíš, aby mi, že mi to spadne, tak... Logiky věci. Super. Jo, vlastně ne, to už mám dávno nakliknutý. Je tady ten? Jo, já jsem nenaklikl URL, ok. To beru. Jo, ti už mají dobrou, vidíte, organizovanost. Ti se vybojí, ti taky. Jsme blízko Moskvy, já vím, že jsem to před chvilkou říkal. Tak počkáme, až tady budou oni. No a ti sem teprve jdou, co? Hele, celá armáda. Pojďte sem. Třicátý korps, to je tady nahoře, že? A nebo ne? Sakra. Třicátý první. Mimochodem, jaká zajímavost, Mao Tse Tung jednak velí tady v mé armádě a jednak je šéfem Švédska. Zase nedělám srandu. Můžete mi vysvětlit, kde je 34. Jo, děkuju. To jsou oni. Stáhni. Abyste viděli, že nekecám. Tady myslíme. Švédsko. Mao Tse Tung. Ale zároveň tady velí i v Německu, no tak. Víte co? Klasika, normálka, ne? Myslím, že to nemůže nikoho překvapit, taková věc. Běž. Kupředu. A vzhůru. Tak, a je to zničeno. Ti tam ani chudáci nedojdou. A je to naše. Tak a teď tahle armáda. Tahle ne. Tahle armáda. Vy se přesunete sem. Rommel se přesune sem. A vy se přesunete sem. Protože budeme postupovat. Tady tudy.
A teď samozřejmě trošku srovnám ty HQ, byť úplně si tím nejsem jistý, protože samozřejmě... Tam je to prokleté HQ. S tím nemůžu hýbat. Dáte to? Je tam jedna milice, tak... No, tady se furt snaží. Ale Češi se sem dostali k nám. Češi, jo, jdeme vám na pomoc. Mimochodem, co Maďaři. A jo, tak... Japonci to jde celkem, hele. Hele, Slováci se sem dostali zase. Slováci si řekli, hele, je potřeba to bránit. Mají pravdu. Ta Moskva je blízko, dámy a pánové, ale... Co vy na to? Zvlášť, když vás tady brání jenom HQ, že? No co? No, vy jste spíš tady, tak pojďte sem. S tím, že ty půjdeš sem. Vy teda budete postupovat tudy. Co to dobili? Jako pomalu, ale pomalu. Ale to půjde. Zvlášť, když tam pošlem posily, jo. Holy shit. Ne, ale to nemůžu kliknout. Veselý, proč mi to děláš? Proč mi to ten veselý dělá? Můžete mi to vysvětlit? Čech Čechovi to dělá. Ach jo. Už konečně budou ty konvoje, jo. Jo, už jsme vyhráli. Leningrad máme mimochodem. A Egypt je náš. Nebo teda Egypt je s námi. Takže by mohl být na Francii. Třeba líbí, proč ne? My bychom tady už určitě taky měli být, ještě ne. Ale tady tahle armáda, která právě dobila Egypt, slavně, statečně. Trošku škoda, že Turci si tady nevzali nějaký území, ale to je jejich problém. Kde má HQ, ta armáda? Tady. Aha, to jsou dvě armády, jasný. Takže tohle je ta, která dobila právě Egypt. Takže ta bude za AI, ať nemusím klikat na všechno. A bude dobít... tuto oblast. Doufám, že nepůjdou tady takhle, ale půjdou jako inteligentní sem. Doufám, Stalingrad ani není HQ, to je teda Victory Point, to je zajímavý dost. Ale dejme tomu. Tak jo. Blitzkrieg a kupředu soudruzi. Počkej soudruhu. Ne, já nechci, abys dělal toto. Ups. Ono domluva s umělou inteligencí tady v tomhle je občas trošku složitá, ale počkejte. Tak dobře, tak pojď sem. Taky ne.
Dobře, kdo by je to ta... Tady? Ne, on to prostě dělá vždycky tam, blbec. Dobře, tak jinak. Vem ty jednotky a pojď sem. Třeba to potom pochopíš s nás. Mimochodem, vzhůru ke Stalingradu. Nepočkat, vy ne. Ty jo. Ty ne. Já ti se trošku já vím, no. To není úplně ideální. Ale jsem rád, že máme Egypt z krku. Já bych s tím pohnul, kdybych mohl. A s to uložím a uvidíme, co se stane, jo. Přesně jak jsem si myslel, veselý prostě řekl fuj, Jirko. Proč mi to děláte? Badgey, neříkej nic. To bude nejlepší. Trošku se ho fascinují si tady ty portugalské jednotky, no. Egypte. A tak. Já počkal, je tady někde Victory Point? Jistě, že není. Proč by tady měl být Victory Point? Proboha se, to se naivní, tyjo. To je ta Moskva fakt tak nebráněná? Hele. To je jako fakt prostě... opak skutečnosti, no ve skutečnosti tam byl tvoje obrana jako svině a tady nic. Ha? Tak prosím tě, ale... Heleme se. Ale my to stejně drtíme. Tady to vyklepnem. Výborně. Zásoby ty se vždycky hodí. Nebo spíš vylepšení pro zásoby takto. To jsem se nějak uklíkl teda jako. Jdou dost agresivně jako předu teda. A tak zase na druhou stranu nevadí úplně. Natáčím, co bych dělal? No, no, většinou, když jako nereaguju, tak se to dá celkem jednoduše pochopit, co dělám. Slováci, kam jste zase šli? Nein! Počkat, jak my jsme ztratili, tyjo? To je přece Egypta, proboha. Ne naše. The fuck. I see. Wow. Třeba. Ty vole, oni to dobili. Ty vole, já jsem nedával pozor a Britové to tady vyklepli. Britové si říkali, ale nebudeme na ně čekat. Furt čekáme na ně, tak... To mě překvapili, Britové to tady prostě totálně úplně vydrbali.
No super. No hoši palec hore. Kupředu mimochodem. A je staňte tady. No nebo konec konců to můžete takhle zabírat. Co Britové. Ale teď mě fakt pozitivně překvapilo. To je musím pochválit teď, ale teď vážně jako. Co je tohle? Jo, Rostov. Mechujem Stalingrad. Děkujem. Já myslím, že Sověti končí právě. Já jim to nechci říkat, ale právě utočíme na Moskvu. Wow. Byť se nám neúplně daří. Jej, další IC. Ještě se tady proč to tu pojám. Jo, je to týdně dobrý. Ale Britové to tady vyklepli ani nemrkli. Já vím, další psychopatický útok. Ale je to jedna divize proti třem, tak to bychom měli dát. Potřebujeme se toho zbavit, no jak se nedá nic dělat. Ale už tu jsme. A tak, jo, prosím vás. Vybombardujte to. Britové, pomoc. Kolik oni mají? No kdyby Britové pomohli, nebylo by to úplně od věcí, že? A jak snad to půjde? Mimochodem zabrali jsme Stalingrad právě. Děkujem. Ale to už budu chtít já sám. Takže, víte co, Turci, máte smůlu. Centrální Asie, bohem. Na tebe nešáhnu, chlape. Na tebe, chlape, nešáhnu. Ty jsi veselý, ty jsi mě zklamal. Tady je nějaký město. Ale myslím, nejsou Victory Pointy. Oni jsou Victory Pointy hlavně v Rusku na východě, no. Chci říct na západě. Turkey. Ještě za dva měsíce budeme mít konečně ten... těch pět jednotek, už se těším. To snad ne. Jak to vypadá tady? Jo, to už by šlo. Budeme spustit ofenzivu zase i tam. To jsem rád. The fuck is this? Je, my jsme dobili Moskvu. Tak je, Moskva. Nejdůležitý bude Sankt Petersburg, no, nebo teda. Leningrad. Oni už taky musí vymlácení, ne, doufám. A už to půjde dolů, za chvilku to bude vín. Britové, hilfe. Já? Hilfe. A Britové, já to zvládneš. A ne, musím Brity pochválit tady za tohle. Jak to vyřešili tu rigu, to je musím pochválit. To je jako beze srandy. Jo, mimochodem. Děkujem. Vy budete ustupovat. Dva. Takhle.
Jo. Tak, a teďka, když je to teda ta... Hele, už to pochopili. Blitzkrieg stance, děkuji. Tak jo, tam to bude řešit umělá inteligence za mě, protože to tam prostě oni půjdou kupředu, no, tam není nic moc řešit. Ale, japa to, už je moc daleko. No tak ten je daleko určitě. Ale jo, 960, už to jde nahoru. Už konečně Britové tady budou... Yes! Co se vůbec stane se Španělskem? US Pacific Bases. Hele, to by se hodilo. No i když jste v Pacifiku. To spíš Karibik. Už se vzdejte, ne? Jo. Můžu stavit infrastrukturu. A kde jsou ty základny teda? US Pacific Bases, to by mohlo... Vidíte to někde? Počkejte, já mám možná nápad. No, nebo možná nemám nápad. Možná jsem to dal moc pozdě. Jo, tady, aha. Páni, jeden ostrůvek. Tyjo, úžasný. Úžasný. Respekt. Ti už jsou taky doplnění, super. Takže můžeme spustit ofenzivu. Už jsem se lekl, tyjo. Jak se to zaseklo. No nicméně tady tahle armáda by to teda měla řešit. Veselý, když se zklamal. Já oni zase půjdou úplně někdy jdu jinudy, ale tak... Je ta čára tady, tak já doufám, že... Že to půjde nějak. I see. Šup. Přes řeku se mi moc nechce útočit. Jen co je pravda. Jo, oni už tam jdou, dobrý. Ale tady se nám moc neobnovujete, teda jakože vůbec. Takže tady jste, tak zkuste do Smolensk, třeba ve Smolensku to bude lepší. Jo, tady už je to zabráno. Takže se přesuneme směrem. Sem. A protlačíme to směrem k Sankt Petersburku. Jak to vypadá? A jo, tady taky myslím, že dobře Švédové. Pod britským velením. Egypt. Egyptské HQ. No, Krasnodar spíš, no. Jo, dobrý. Když se mimochodem dodělají všechny ty... Jo, dobrý, tak to v pohodě stíhám.